Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté. Rád bych vás srdečně přivítal na této krásné a slavnostní události, svatbě Šárky a Toma, jež je událostí, jak pevně věřím, námi dlouho a netrpělivě očekávanou. Myslím si, že nikdo z nás zde přítomných však nikdy nepochyboval o tom, že k ní nedojde. Tento pár je příkladem lidí, kteří se mají ze srdce rádi a dávají to najevo tím správným způsobem. Dělají pro sebe věci, které je činí šťastnými, baví je radovat se nejen spolu, ale i s ostatními lidmi ve svém okolí ze společného života. Tak co? Měl bys to bude vzít asi ty, ne? Ty jo, teď nevím teda, kterou si mám vzít. Paráda, je tu armáda, ale nemusíme se bát. Tak čo? Tak na zdraví, tak jak je bude schválně. Tak jedna, dva, tři. Wow. To mi to tak sluší. Mnohé jsem si od svých přátel odnesl, ať už osobnostních, partnerských i životních poznatků. Jsou to lidé, kterých máte ve svém okolí jen hrstku. Vážíte si jejich přátelství a doufáte, že nikdy neskončí. Sorry. Já se směju i Tell me that you need me. Tell me that you want me.